Ráno obvykle fouká východ jeho východ, takže to jde na jižní otočňák hůř a zpátky rychleji. Dnes už je od rána mírná severní složka, takže to je naopak. Vítr je slabý, takže i když musím na některých místech osmičkovat, letí se tam i zpátky rychleji. Pak se vítr stočí na východ jeho východ, což je taky naopak proti ostatním dnům, kdy přibývá severní složky. Je dneska slabší vítr, navíc mám většinou trasy dozad, takže to neuvěřitelně moc sejpá. Chtěl jsem být ve 12 u Totu a už jsem skoro na konci, nebo u prvního prstu už jsem v podstatě. Teďko letím na severní otočňák, budu tam asi neskutečně brzo, ale zpátky to potom bude těžko. Asi budu muset volit i jinou trasu, třeba mezi druhým prvním prstem, taková finta, prostě vzít to středem, protože na konci toho údolí to vždycky vyzvedne, tak dneska podle nebude fungovat, protože ten vítr prostě fouká jinak a to údolí nebude nafukovaný, takže ta stopa bude muset být jiná a budu muset víc točit asi a lítat to vrchem, kde zase víc fouká typicky, takže ta cesta zpátky bude extrémně těžká, si myslím. Ten vítr podle předpovědi se nemá otočit, takže opravdu cesta zpátky bude tlačení proti větru. Ale stejně to chci zkusit, no, jako kam jinam letět, než prostě dál po větru teďko a potom se tlačit proti větru. Díky tomu to na sever neskutečně utíká. Tam, kde jsem předevčírem otáčel, jsem o 1,5 hodiny dřív. Ale předpovědi má jeho východ vydržet až do večera, takže je mi jasné, že cesta zpátky bude boj. Ze 3. na 2. prst se mi nedaří nabrat výšku a nemilosrdná pětka mě spláchne až k nejnižšímu hřebínku. U něj mi je jasné, že se musím dostat na nafukovanou stranu žebra. V rotoru za žebrem se zvednu asi 100 metrů a přehopnu se za žebro. Ale nic tam není. Říkám si, že se asi musel otočit vítr, tak se vrátím do rotoru. Dostanu tam naklepáno, žebro přeskakuji znovu a konečně se tam zvedám. Ze 2. na 1. prst to je ještě horší. Kvůli směru větru se nechci pouštět na konec údolí, kde se zvedám obvykle. Že se vyzvedám na straně údolí, kde to obvykle splachuje, mé obavy potvrzuje. Obvykle skáču z 3500 metrů, tentokrát mám 3700, ale prst stejně nepřeskočím. Na závětrné straně hřebene klesám víc a víc a nakonec ho musím ze široka oblétat. Nicméně pak se na mě usměje štěstí. Vítr se přeci jen stočí trochu na sever, a zpátky na start to opět čupajdí. Na hranu se napojí v klidu, hlídám si výšku a bez problému zavírám. Nebýt 2 chyb u prstů, tak se dnes dalo zavřít i 320 km. Ale 300 km jsem odhadl jako limit mě a mého křídla na tomto terénu, pokud si všechno sedne, takže jsem samozřejmě spokojen.